pojďme na druhý tým. Reportáž pro Járu a Honzu. Bude nějaký masakr. Doplňte, co v ní chybí. To je ten nejzásadnější důvod, toho se bojíme, protože... Duchové. Je ten člověk sám, ale kdykoliv prostě se to děje jiným způsobem, tak už sám u toho být nemusí. Jestli jsem to svěřil své manželce nebo komukoliv dalšího, je naprosto mojí věcí. Bubák pod postelí. Takže moment. Homosexualita. Ano. Ano, se bojí toho, že u nějaké činnosti nejsou sami. Že je někdo u něčeho vidí. Podle mě to bude, jak dělají politiku, ne? Se bojí, že to je vidět. A nebo masturbace. To mě napadlo, ale bylo to moc nízko vysící ovoce. Já jako ano, ale zároveň bych chtěl, aby oni šli domů, jak si představu masturbující Eleny Schillerový. Myslíš, že se s tím pan Benda svěřuje svým manželce? Dneska dvakrát! A ona je ráda, protože pro ní to znamená míň... Volný večer. No, míň Bendy, jak si. S čím by se mohl Benda svěřovat manželce? Třeba s tím, že je bigotní, tajně. Konzervativec. Marie, já ti mám takový podezření. Že jsi bigotní. Že nenávidím černý. Že já budu rasista nakonec. A ona ven, co drž hubu, že to... Prosím tě. Lidi, ano... Něco s volbama? Souvisí to s volbama. To nakukování do těch kukaní. No, něco. Že lidi koukají ti pod ruku, co kručkuješ. Tajná volba, korespondenční volba, všechny ty sračky, prostě demokratický. Přežitý už. To by se asi dalo uznat, protože je to... Moment, já vím. Ona se totiž bojí, protože se řeší ta korespondenční volba totiž. A ona se bojí, že lidi, co jsou v zahraničí, jsou obecně jaksi... Nejsou za plentou. Nemůžu vím, že jsou v zahraničí, a takže jim na to koukají cizí lidi. Ze zahraničí. Třeba soused. Takzvaní cizinci. Brr, tak, no. Ani takhle nemluv. Fuj. Hnus. Jo. Tě to vtělení do Marka Bendy nějak postihlo hodně. Jdi ti nám tady dobře. Nepotřebujeme jiný. Jo, takže máte pravdu, ale pustíme si ještě zbytek reportáže. Za tou plentou je ten člověk sám. Ale kdykoliv prostě se to děje jiným způsobem, tak už sám u toho být nemusí. Prosazení korespondenční volby doprovázely dlouhé opoziční obstrukce. Celkem jednání zabralo 96 hodin. Stály ty mnohahodinové výstupy opozice, mnohokrát se mluvilo mimo téma. Stálo to za to? No určitě to stálo za to, protože kdyby jsme vůbec nemluvili, tak by jsme dnes nemohli mluvit. Marek, Braje, co to je za kravinu, když je člověk za tou plentou, tak je sám. Byli zde nikdy voli, tam je hromada lidí furt, jako kdybych řekl, že hele, tak a jsem sám. Ne, prostě. Počkej, ty jsi tam klečel, vole, ve volební místnosti za člověkem? Byl jsi vůbec ve volební místnosti? To není člověk, nechtěl, to má... Nechtěl, aby si mu na něco sahal, vole? Takže to čeho se bojí, člověk, ale to máš plhoň, jo? Za mnou tam klečel, já tam občas. Ty jsi vlez, vole, v té škole do nějaký jiný místnosti, tam tě pan, vole, školník, viď? A pak se staly ty věci. A ty jsi myslel, že jsi volil, viď? Ty jsi do dneška myslíš, že se volí takhle, vole. No, jestli to bylo ve volební místnosti, tak tím pádem to, čeho se bojí Alena Schillerová, je Jaroslav Cermak. Za plentou nejste nikdy sami. Vždycky je tam Jaroslav Cermak. Je tam... nebo duch Adolfa Hitlera. A nebo ta divná mramorová socha, kterou měli v každém záběru. Ano, a když se na ní nedíváš, tak se přibližuje. A pláče krvavé slzy. O. Jako já. Každopádně máte pravdu, bod je váš. Yes. Jo, skutečně jsme... schválili konečně revolučně volbu poštou, co má už 120 zemí na světě. A když jsme u toho tématu modernizace naší krásné země, tak na to téma je i doplňující otázka. Doplňte mi titulek Digitalizace po Česku. Obce dostaly počítače, které... Nefungují. Jak jinak to tady může být? Podle mě nefunguje moc obecný. Podle mě, jakoby, když máš už Enter, tak hraje Doom 2 třeba. Které ne, mají myš. Ne, oni právě nemají. Tam je, oni... Ne, takhle, nemají oni, napájení. Oni nejdou strčit do zásuvky. Mají britskou zásuvku. Nebo něco protože oni mají anglickou zásuvku, reálně. Jakože koupili anglický počítače. Oni koupili, to je takhle, koupili, vole. Jako spadlo to někde v Anglii z nákladňáku. Znáš to? Ano, a Polák Lešek to poslal. Polák Lešek zavolal na ministru Ivanu Bartošovi, říkal, ty vole, mám takových počítačů krásných.
A on řekl jasně, vole. To je tvůj polský přízvuk, Lučku, tohle? No, já jsem se snažil, no. Víš, už to není ten BBC počítač. No to je jedno. Ale každopádně nedá se třeba za 100 korun pořídit redukce na to? Dá, ale to se musí schválit rozpočtu na příští rok. Takže to používáme minimálně na úřadě ty pompy, aby se to nestihlo vybít. Aby se to nestihlo do prosince. Máme ještě 2:50, takže to šetřte. Dobře. Ne, je to pravda, nejdu zapojit do zásuvky, bo ty je váš, tady jsou přímo ty koncovky. Ty vole, a to je nejlepší, že tuhle tu, že oni to zjistili tak, že nejdřív na třeba 20 úřadech to opravdu ty zásuvky narvali. Opravdu kladivem, vole, vyhodilo jim to pojistky, vole, v celém okresním městě, ty vole. Nech se teda, nebo v krajském městě, nech se zjistilo, že je to opravdu průse. Nám tady furt vypadává elektřina, nevíte, co se děje? My jenom tlučeme kladivama do zásuvek, já nechápu. Ďábelský plán Leška vyšel.